Patrik Kpozo dal první gól v dresu Baníku Ostrava. Byl to gól kuriozní, protože mám pocit, že ho v tu chvíli ani dát nechtěl. Centroval, uklouzl a ten míč skončil v bráně. Tak oni se o tom bavili, no. To hřiště je takový nějaký všelijaký. Takhle, já bych to nikdy nepřiznal, že jsem to nechtěl, jo. On to řekl. Nikdy bych to nepřiznal. A on to řekl? On to řekl v rozhovoru, že tak je to dobrý kluk, že to řekl. Já bych to nikdy neřekl, já jsem byl trošičku takový hajzlík. Prostě všiml jsem si, že golman se trošku posunul, tak jsem mu to šoupl na přední tyč. Je to blbost, ale nikdy bych to nepřiznal, aby mě nedej bože neposlali prémie. Nicméně, jako asi se zhodneme, i to bylo vidět zezadu z toho záběru. A bavili se o tom, o čem se chci teďka bavit já, že Jablonecký hřiště nebylo úplně na jedničku. No. No nicméně, my tady Baník jsme často kritizovali a teď je na čtvrtém místě, normálně hraje o Evropu. Vypadá to, že minimálně do té kvalifikace o Evropskou konferenční ligu má blízko. Tak minulý týden vlastně vyhráli po dlouhé době doma, tak se nějak nakopli a mají spoustu bodů venku, což jedni z nejvíc bych řekl. Takže asi teďka pracují dobře a je to taky, budou to mít ke konci soutěže taky těžký, ale myslím si, že teďka mají tu formu asi nejlepší z těch týmů, co by to tam mohli být. Bereme zpátečku asi, ne, v té kritice. No jo, kritizovali, tak my jsme nekritizovali trenéra, ani jako hráče, spíš jako to vedení trošičku. Trošku majitele. Trošku majitele. A vidíš, jak se to řekli, mění všechno. Možná kvůli tomu se to stalo. Ne kvůli tomu, ale tak my jsme, bylo divný, že prostě nevyhráli 6-7 měsíců doma, nebo kolik to měli, tu sérii měli hrozně dlouhou. Ale tady, jak Švanci říkal, že právě Plzeň s tím zamíchá, já si myslím, že prostě v té nástavbě i Ostrava vypadá jako relativně v dobré formě, Boleslav teďko vidíš, takže ona ta nástavba ještě to bude zajímavý, ta liga. Tak vyčuchla Olomouc úplně, že jo, z těch hodních pater a teď začíná Slovácko. Určitě teď mi připadá těžší, až půjdeš třeba do Ostravy nebo takhle do Boleslavy hrát tu nástavbu, než kdyby si jel na Slovácko, protože teď tam hrála jak Sparta na Slovácku, tak Slávě, řekl bych, že tam oba vyhráli celkem v pohodě, nebo v pohodě, vyhráli zaslouženě a teď si myslím, že to ještě bude zajímavý, prostě ta nástavba. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.